Tak já zkusím vždycky nadhodit teda nějakou tu otázku, uvidíme, kam to Jo. povede. A pro mě teda to je tak, že jakože tě beru jako člověka, který o tom mnohem díl než já, mnohem uvědomovaně nic přemýšlí a tím mi teda myslím svobodu v práci a svobodou myslený fungování firem. A já jsem tak jakoby v tom našel dost věcí, které mě vlastně přišly samozřejmý, dokud jsem o nich začal takhle jako přemýšlet víc do hloubky, když jsem třeba četl tvoje věci. A i díky té honské svobodě naživo mě to hodně nakoplo, jo, v tom, jak třeba se snažím sám prostě dělat to co dělám a fungovat s dalšíma lidma. A tak a pár je pár otázek, které mi ale vrtají hlavou a ve kterých možná nebudem souhlasit, což je vždycky zajímavý, jo? Přesně. A nebo jsem něco nedohlídl. A jedna z nich teda je to slovíčko efektivita, jak jsme na to tuhle narazili ještě v tom týmu. Protože pro mě jako to k tomu patří, teda když vezmu svobodnou nebo svobodomyslnou firmu, která funguje na těch principech, což my třeba se jako, já si myslím, že snažíme, i když to určitě není perfektní, tak jakoby pro mě neodmyslitelně k tomu patří to, aby, jak vždycky říkáš, dělám, co mě baví, s lidmi, se kterými to chci dělat a tak dále, má to smysl, tak zároveň je to firma jako ekonomická jednotka v nějakém prostředí. Druhá věc je, co si myslíme o tom systému, ale jako jsme v nějakém prostředí. Takže pro mě to je důležitý, že jako ta kvalita toho, že fungujeme jako svobodomyslně, je i v tom být efektivní. A teď ale vlastně jsme došli k tomu, že co to teda znamená. Tak jestli můžeš zkusit ty říkat, co to pro tebe je, jak to vlastně definujeme. Když teda pojďme možná začít od té svobody v práci. My jsme přišli s termínem svobodomyslnost, protože já jsem se bál svobody, jakože svobodná firma versus svobodomyslná. Svobodná je pro mě příliš jako už vyhraněný a zavazující. Takže spíš, jak se říkáte jedno, ale že v podstatě ti jsou blízký ty principy, ne nutně, že je žiješ. Jo, tak by to, o to jde. A ta podstata, já si ji snažím vždycky, jak říkal, definovat tak, že maximum lidí dělá a nikdy to není černobílý, nebude to nikdy 100% toho, v čem jsi fakt dobrý, co tě opravdu baví s lidma, který máš rád. Vždycky bude nějaký díl toho, co ti jakoby úplně nejde a co prostě ostatní nechtějí dělat. Ale řekl bych, že když bych to měl vyjádřit nějak číselně, tak nad 3/4 toho, co děláš, 3/4 plus, 3/4 by z toho, co děláš, by měly být ty, který ti fakt jakoby naplňují, v který jsi dobrý. Takže jakoby o tomhle se bavíme. A teď otázka té efektivity, to si definuješ jak? Aby jsme zatím měli stejný význam. Jasně. Tak jako pro mě je to tak, že já si cítím dobře, jako jsem spokojený, když věci, které dělám, tak dělám jako co nejlíp můžu. A jako neplejtvám u nich, při nich prostě silama, časem, nějakýma zdrojema, řekněme obecně. A to znamená, jako v tu chvíli jsem efektivní a to bych vztahoval i na tu celou firmu. A samozřejmě jako vedle toho je teda otázka nějakých výsledků, jako který potřebujeme nějak sledovat. Mně to tak přijde. To jsi říkal konvenční firma, že vlastně, což znamená asi teda tím myslíš třeba, že máme kancelář, nějaký zaměstnance, i když nejenom, jo, tak jako jestli to je, tehdy, když jsem řekl to slovo, tak Lukáš tak jako vyletěl vtipně, že to tam nepatří, jo, začali jsme o tom diskutovat. A já jsem říkal, no patří, jo, ale co to vlastně znamená. Tak pro mě je to tady ta, jako, tady ta kvalita toho, že neplejtvám. Aha. Že nedělám prostě blbosti, které nevedou k cíli a že dělám věci pořádně. Jo. Když třeba odpočívám, tak si chci jako užít to odpočívání naplno a ne u toho myslet na práci. A jsou tam určitě nějaké výsledky, jako že jde o výsledek, že jde o efekt, že jde o nějaké jednotky za nějaký čas? Ne, není efektivita o tom trochu? Tak jasně, tak nejjednodušší. Jako, produktivita je synonymem nebo není? To asi ne. Protože je to něco jiného? Jako můžeme každý fungovat docela efektivně, ale pořád... Jako... A je teda efektivita víc o výsledku, než v té cestě nebo o tom způsobu, jak to děláš, nebo není? Já to chápu hodně jakože ve vztahu k výsledku. Teď jsi mě teda zamotal. Já vím, jenom jakože to slovo dost často používáme a je těžko říct, co za ním kdo máme. No. Jako, jakoby, když bychom se teda bavili o tom, jestli... Já jenom jako promiň, jo? Myslím, že mě tak, když to řekl ty dvě slova, tak mně se zdá, že můžeš být jako, nebo člověk může fungovat efektivně bez toho, aby byl nějak jako velmi produktivní. Jo? Můžu dělat efektivně věci, které ale nejsou... Nechci zagooglovat třeba. Ničemu. Jo, efektivně. Jo, produktivita je, že jako vytváříš hodnotu, efektivita je, že to, co děláš, děláš jakoby co nejúčelněji, si myslím teda. Ty jo, no.
Já vidím jeden z velkých rozdílů mezi tím většinovým světem, tím dnešním systémem, v kterým žijem, a mezi tím přirozenějším, kde víc lidí dělá to, co jim fakt sedí. V tom, že ten většinový svět je takový profesionální, ten staví na odbornících, na expertech, který má nějaký definovaný svý teritorium, nějakou svou škatulku, na kterou se specializují. Specializace je jakoby jeden z důležitých prvků našeho systému. A ty se specializuješ, jsi v tom opravdu dobrý a jde především o výsledek. Jde o to, abys byl dobrý, abys byl tím profíkem. Protože když jsi profíkem, tak jsi někým. Že jo? Jakoby v DNA naší společnosti, to je strašně důležitá věc, o který možná bychom mohli mluvit víc a víc. Že v DNA naší společnosti je taková ta dvoutřídnost. To, že ty lidi u nás seděli, v té moderní společnosti, řekněme, že se dělají na nikoho a někoho. Že se líbí ta knížka ve Spojených státech, vyšla Somebody's and Nobody's. How to avoid pitfalls of rankism. Myslím, ten chlapek zavedl termín rankism. Takže ty seš v podstatě, když se narodíš jako malý kluk, já to beru teda jako kolem a kolem, jo. No. Tak seš nikdo, že jo. V zásadě ti dají v té tradiční rodině najevo, že seš nikdo, pokud to někam nedotáhneš. Až to někam dotáhneš, tak budeš někdo. A proto tolik z nás se snaží o ty výsledky, protože když mají výsledky, tak jsou v očích druhých někdo. A jde o to teda být tím expertem, tím profíkem, mít ty písmena před jménem a za jménem a pod jménem, víš co, jakože inženýr, MBA, CEO, Middle East, já nevím co, and Africa. A pak seš prostě někdo. A myslím si, když se podíváš na tenhle ten profesionální přístup a na ten amatérský, že tomu profesionálnímu schází ta cesta, to, že nejde jenom o ten výsledek, na rozdíl od amatérismu z latinského amare neboli milovat, že tam se věnuješ tomu procesu. A já si myslím, to, o co já se snažím, jakože přemýšlet a hledat cesty k tomu, jak to zařídit ve firmě, tak aby tam víc lidí dělalo to, co jim jde a co je baví, tak aby se to nějak jakoby líp vyvážilo s tou profesionalitou. Myslím si, že není možný mít amatérskou firmu dlouhodobě, pokud je to jakoby for profit firma, jako zisková. No. Když by tě někdo živil, nebo si dělal, ale asi kecám, jako když najdeš něco, co tě opravdu pálí, vůbec nekoukáš na konkurenci, vůbec neřešíš výsledky, ale fakt tě to pálí a jsi v tom navíc extra dobrý, tak si dovedu představit, že tam máš lajnu lidí, kteří prostě chodí a platí. Ale nevím, jak říká Jirka Paroubek, kdo z vás tohle má, že jo? Že asi většina z nás, že můžeme hledat překryv toho talentu a vášně. Občas možná jakoby mrknout na konkurenci, jako co se kde děje, na takzvanou konkurenci, mrknout se na ty jiný lidi, kteří dělají podobné věci. Spíš se ale věnovat tomuhle tomu. Ale pak nějak prostě přemýšlet o tom, jak vyvážit tu cestu k výsledku. Jestli vůbec si definovat nějaké jako cíle, nebo jestli spíš se věnovat tomu, proč to děláme. Proč to děláme, mně přijde daleko důležitější, než o co nám, jako, že, co je nějakým tím cílem pomyslným. A pak prostě, jo, ale zase, máš prostě partu lidí, máš kancel, máš energie, chodí ti složenky, prostě jako musíš platit, takže je tam nějaká, myslím, míra, do který ty nemůžeš si jenom užívat tu cestu a jako dělat to, co tě opravdu baví. Potřebuješ přemýšlet o tom, jaký to má finanční následky. Takže já si myslím, že efektivita, teda mi řekni, co jsi tam vygoogloval, ale tak no, jak já to chápu, no. Tyhle ty termíny, efektivita, produktivita, prostě výsledky, jednotky za čas, je velmi důležitý parametr ve světě biznisu. A snad i v životě, jako do určitý míry. Akorát, co tam vidím jinak v tom světě, o kterém se bavíme, tak je, že to není jenom produktivita, jenom ty výsledky, že tam je možná, nevím, ze 3/4 to spíš ta cesta a ze čtvrtiny ten výsledek, aspoň pro mě. A může to být pro různý lidi různě, že jo? Protože máme v sobě to různě nastavený. Někdo prostě rád soutěží, někdo prostě, když by s tebou někdo nesoutěžil, tak tě prostě vypne, nebaví tě to, potřebuješ soutěžit. Takže jdeš hlavně na výsledek. Já zase, když mám s někým si zahrát třeba tenis a chce se mnou ten člověk hrát na body, tak já prostě nemůžu, mě to jako vypne. No možná, že to jako teda, jak to říkáš, že to je teda o tom, jako co je dřív, jo, nebo co je první, nebo co je to důležitější, jo, že jako to proč to děláme, jo, když to stáhnu na sebe, tak chceme prostě
něco dělat, protože nás to bude, protože věříme, že to vytváří hodnotu pro ty lidi, který se to týká. A to, že to má jako nějaký měřítko efektivity v tom, že tak, jak říkali, je potřeba poplatit nějaký náklady, je potřeba, aby lidi si vydělali to, co cítí, že je dobrý si vydělat a za to, co dělají. A tak pak je tam teda nějaký měřítko těch financí, že teda prosperujeme, dejme tomu. Ale není to to první, že jakoby nepostavili jsme, nebo nestavíme tu firmu, nebo to společenství, když bychom použili tohle slovo, za tím účelem pojďme vydělat co nejvíc prachu jednojak, jo, ale první je teda ten účel a ta mise a ten smysl. Že? A máte to taky tak? Jako jo. Jo. A zároveň právě pro mě třeba je tohle zajímavý téma, protože já jsem vždycky ten, který víc se dívá na to první Super. A méně se dívá na to druhý, což ale ve chvíli, kdy jako už pro mě to, já to zažívám tak, že když jakoby se rozrůstá ta firma nebo ten spolek, tak cítím, že je potřeba jako nekulhat na tu druhou nohu taky, jo, což třeba já mám přirozenou Super, tendenci jasně. dělat. Jo. No, to já taky, protože já jsem zaměřený na proč. A zase někdo může být zaměřený na to, co, že jo, proč vůbec jako neřeší. Tak nekulhat je strašně pěkný termín, to děkuju. Ale mně přijde právě, že rozdíl toho svobodnějšího, přirozenějšího, ličtějšího prostředí je v tom, že začínáš proč, že to je to hlavní, to je to, prostě s čím fakt potřebuješ začít, říct si, proč to vůbec děláme. A teprve, když se ta odpověď, jestliže na ní přijdeš, spojí s tím, co máš vevnitř, a vstoupnou ti chlupy a buší ti srdce a úplně jako už tady chceš přestat kecat a jít jako to dělat, tak pak si myslím, že to je ono. A pak nějak je potřeba nekulhat, no. Jako pak je potřeba se začít bavit o tom, a co teda jako vlastně a peníze a tak dále. Ale je to hrozně důležitý parametr, jako je to prostě otočený, no. Že v tom většinovém systému, jakože takhle, tak vyděláme prachy, jo, a tadyhle konkurence, tadyhle díra, tak tam bychom mohli jít a tohle bychom mohli zkusit, ale tadyhle komunikace teďka jako jede, tak pojďme tohle zkusit, tamhle firma. A nějaký proč jako neřešíš, protože to je jasný proč. Že? Vydělat prachy. Tam se prostě vydělávají prachy v tom většinovém. Tady jsou nějaký tvoje důvody, moje důvody, jejich důvody. Tak tam vidíme podobně. No, jo, no. A jo. Teď mě napadá, jestli tohle odpovídáme tímhletím na ten pohled, který já jsem četl nějaký ty články, já nevím, kdo to byl, Robert Blach a tady ty články jako o tom, že vlastně tenhle přístup, což mě první věc, jako jestli tohle je styl řízení, jo, že to tam tak nazývali, myslím, v těch diskuzích, jo, že svoboda v práci je nějaký způsob řízení firem, který teda nefunguje nebo není efektivní z pohledu těch styl, myslím si, že by se na tom mohl dívat jako na styl řízení, když bychom o tom, jako, tak pojďme o tom přemýšlet. Jo. Řízení, co je vůbec řízení, management, jako by způsob, jak se postarat o to, že lidi prostě fungují ve skupině. Tak to je něco, co je zhruba 100 let starý. Že jo? Předtím se lidi sebe řídili do velké míry. Takže tohleto, o čem mluvíme, je hodně o návratu k sebe řízení, o tom, abys nepotřeboval to řízení někým jiným. Takže já nevím, jestli to je o tom, že může to být styl řízení, sebeřízení může být styl řízení možná, když se na to takhle podíváš, ale jinak je to pro mě spíš eliminace tohohle toho, nebo od Garyho Hamla říct něco, ten pěkně mluví o, to je takové jako, že mluví o stejných věcech, ale mluví o tom přes management. Jo? A říká třeba, že takový to zprofanovaný 1.0, 2.0, víš co, ten jakože web 1.0 byly takový ty statické stránky, Martin, klik, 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 kontakty a zavolal jsem ti. Web 2.0, tak tam máš prostě plugin Facebooku, Twitteru, blog a jedeš a účastníš se. Tak on říká, že management 1.0 už se taky přežil, jo? Že prostě lidi se chtějí zapojovat a především díky internetu, kdy už jsme se to naučili, že už jako jenom tupě necivíme na něco, ale prostě chceme říct nějaký svý věci, chceme tvořit, chceme něco napsat, chceme udělat video, uploadovat ho. Tak stejně tak v té firmě, ty už nechceš prostě přijít za manažerem a říct, ale co mám dělat, pane manažer, jasně, já to udělám a teď chci 100 korun. No, to je hrozně důležitý bod, ale si myslím. Já jsem ti teda odběh od toho, tak já tě ještě řeknu efektivnost, já jsem tady nebo anglického capability of producing a desired result. Takže to je blíž tomu, co jsi říkal. O těch výsledcích. Jedna věc jsou slovíčka, druhá věc je, jakoby, co vlastně si chcem říct. A pro mě, myslím, tam vidím prostě ty dvě roviny, jo, že jsou výsledky a je cesta. A teďka prostě žijeme v systému, který mám pocit, že do velké míry na tu cestu zapomněl prostě. A vidíš to třeba na vývoji významu, chápání toho slova amatér, že? Nebo diletant.
že dřív to prostě bývalo amáre a amáre je prostě amáre, to prostě chceš dělat, to miluješ. Dneska, kdo by chtěl být amatér? Ty vole, ty chceš být amatér, chceš být profík? No chci, jasně, že chci být profík. No jasně, no, víš, něčem jo, takže já chci to je hrozně zatížený to slovo. A diletant, ty chceš být diletant, delektáre, neboli najít zalíbení v, no to už vůbec nechceš. Uh-huh. Jo, dneska chcem být profík a to znamená, chci mít výsledky, protože nechcem být nikdo, chci být někdo. Ale dobře, tak ty slova se jako posouvají, já chci jako profík ve smyslu, jakoby dělám něco, co mě hrozně baví, tak v tom chci být jako nějak dobrý, zlepšovat se, rozvíjet se a tím se třeba stanu profíkem, že mi za to lidi platí. Jo? Na druhou stranu baví mě muzika, dělám muziku, teď už teda už ne, dělal jsem. Nikdy jsem nechtěl být profík a nikdy jsem, jakoby, a třeba i kvůli tomu jsme se s některýma jako lidma úplně nepotkali potom, jo? Když to vezmu na sebe, protože chtěli, jakoby, aby to šlo směrem k tomu profesionalismu. Jo? A já třeba ne. Takže si myslím, že to není nějak automatický, že to je o těch slovech. Ale já se chci vrátit k tomu, co mně přišlo hrozně důležitý, aby jsme o to neutekli. A co to bylo doprčit? Ten bod, jo, jak jsi říkal, nechci přijít za manažerem a říct, pane manažere, co mám dělat. A to jsme u toho, možná, co si taky ty nadhodil na začátku, ještě jsme to pustili, ty osobní roviny. Jako, když říkáš, nechceme to tak mít, tak jako nakolik... Kolik lidí vlastně opravdu chce, kolik lidí opravdu nechce to tak mít. Jako, že tam je celá ta otázka toho, jak jsme teda naučení z rodin, ze škol a teda, jak jsme naučení vůbec v těch firmách fungovat, nebo jak jsou ty firmy nastavený. Jo, když jsi říkal 100 let, klasický management. Ten taylorismus nám tam jako pořád frčí, když vlastně je to teda 1.0, jo, management 1.0, ale je funkční, že jo. Jako v jistém smyslu, až na to, že není pro asi tak, jak my to vidíme, není jako přirozený, nedává prostor pro přirozenost, proto svoboda v práci je nutí za přirozenější způsob. Jo? Ale když si to tak vezmeš, nebo já když si to vezmu, tak spoustu lidí znám, vidím, potkávám, který jakoby jedou v tom, že jako chodí se ptát, co mají dělat. A teď já neříkám, že to je dobře, jenom jako poobservuju. Jo? A jsme u toho, jako kde se to bere a jak jsme připravení a co potřebujeme k tomu vlastně z tohohle jít dál. Super. Já bych ještě možná zkusil, management 1.0 je funkční. Myslím si, že je. Myslím si, že díky tomu, že jsme postavili továrny tak, jak jsme je postavili, že jsme vzali nějaký výrobní proces, máš prostě, děláš hamburgery, tak ty můžeš prostě ten hamburger celý si udělat sám. Ale můžeš to taky udělat tak, že máš týpka, který nakupuje housky, týpka, který je rozbaluje, týpka, který je v opejka, další, který míchá maso, další, víš, jak je to prostě v McDonald's. A když právě myslím, že v McDonald's je vidět, jak funkční to je, jak tam prostě jeden člověk jede ty hranolky, prostě rozsype to tam, běhají tam, prostě to je továrna, neuvěřitelně funkční, neuvěřitelně produktivní, že v McDonald's jede, to je prostě paráda, jo, akorát. Když vidíš ty lidi, když se s nima bavíš, když přemýšlíš o tom, jak se cítí, jak moc se to baví, tak prostě vidíš, že to má svý stinné stránky, tenhle ten model, že on produkuje, má ty výsledky, ale do určitý míry, že jako moderní doba s Charlie Chaplinem, on taky produkoval, že? Ale pak jako už fakt nemohl. Jasně, o to se mě lidi, že dělá z nich ano, součást toho strojku. To je právě to, že jakoby kde je ta míra, do který ty jsi schopný a ochotný se zvohnout. Kde je ta míra, kde ty už prostě z toho člověka se z tebe stává stroj a už jako se to úplně jako, víš, že tam je... No jasně, a to já neadvokuju, že to tak má být a říkám, že vlastně ne, že... dost lidí to dělá. A já chci i říct, že to je funkční. Funkční, ono to má ty výsledky, akorát je tam prostě míra a i vzhledem k tomu, že je rok 2012, 21. století a že my jako lidstvo jsme se z těch 30. let minulého století posunuli do úplně jiného vnímání, do toho, že dneska děti tykají rodičům, zaměstnanci tykají šéfům, ženy jsou naprosto běžnou součástí, přestože furt je tady spousta, jakože berou míň a znevýhodňovaný v mnoha oblastech, tak jako že jsme se na té cestě ke svobodě strašně posunuli. Jo? Ale pořád máme tenhle ten model z těch 20. let minulého století. Jo? Takže je tam prostě mnoho důvodů, proč to prostě přestává fungovat v té lidské rovině a tím pádem i celkově, jo? I jakoby výsledkově. Ale funguje to. Prostě je to funkční systém pro určitý prostě kontext. Myslím, že ten dnešní kontext vyžaduje trochu jiný přístup. Tečka. Jo? Tečka ten to sebeřízení, jo? Že jak moc to lidi chtějí nebo nechtějí, jak moc lidi chtějí být řízený, to je častá otázka. Já teďka dočítám Summerhill, můj oblíbený, víš, první demokratická škola.
chystáme se tu knížku vydat. A jedna věta mě tam prostě zarezonovala. Tisíc vět, jo, ale jedna, kdy ten A.S. Neal, který to založil, tak říká, když bych byl bohatý, tak bych nebral děti starší 7 let. A do té školy, jo? Protože to je to internátní škola, kam přichází děti od cca 5 a jsou tam do nějakých 17 let. A teď bývaly doby, já nevím, jestli to dneska furt je stejný, kdy to dítě vyhodili ze všech škol, tak poslední instance byl Summerhill, protože v Summerhillu ty nemusíš chodit do školy, tam prostě nemusíš nic, tam prostě si sám rozhodni. Jo? A teďka on říká, prostě, když chodí děti starší 11 let, tak to už prostě nedáš většinou. Spousta lidí, prostě ztratíš s nima 3 roky a oni pak stejně jako skončí někde v nějakým prostě lapáku nebo něco. A teď vem si, že nám je prostě víc než 7, jo? Že to je prostě těžký. A zpátky k té rodině, že tam si myslím, že to začíná, že buď to dítě vedeš k poslušnosti, chceš prostě po něm, aby tě jako tátu poslouchalo a mamu a aby dělalo to, co ty považuješ za správný, anebo s tím dítětem debatuješ, diskutuješ, ptáš se na jeho názory, respektuješ toho človíčka, přestože máš jinou roli, že jo, hlídáš nějaký prostě mantinely a tohleto, ale je tam ten fundamentální respekt a láska naše oblíbená. Takže dneska je to vlastně v lásce. No, dneska je to všechno v lásce. A tam si právě myslím, že prostě když projdeš tímhletím systémem, tím, kterým asi my dva jsme prostě prošli, tím, který vede spíš k té poslušnosti, že v rodině to začne, pak v té škole máš prostě autoritu, která ti říká, co musíš a co nesmíš, a když to uděláš, dostaneš známku, když to neuděláš, dostaneš poznámku, tak pak je to prostě těžký, jo? Tak si myslím, že ten to sebeřízení zvládnou takový ty rebeloidní typy, který měli problémy s autoritou, takzvaně, jak se říkalo, chodili k psychologovi, protože to nezvládali. A nebo ty, kteří už měli nebo mají tu partnerštější výchovu, kde byl ten respekt. Jako o tom si myslím, pro mě teda z toho pohledu, když zabrousím spíš té psychologie, bych tak jako, že o tom to je, tak jak jsme říkali i na tom festivalu v těch Říčanech, nebo měli tu diskuzi, tak mně přijde poměrně zřejmý, jako o čem to je, aby to mohlo fungovat jako z obou stran, čili jakoby dobře můžeme se snažit ty firmy nebo pomáhat firmám a jiným organizacím se nastavovat svobodněji, partnerštěji a zároveň je potřeba z druhé strany, aby ty lidi, kteří jako je tvoří, že jo, nebo můžou tvořit, tak aby to vlastně si všímali, chtěli a uměli to, že jo, jako byli schopni to v tom fungovat. A to, co ty říkáš, je, že samozřejmě asi většina, kormy tady ještě jsme kulturní dědictví a tady jako historie, že jo, lokální, tak máme jako nějakou zátěž, že jo, kterou potřebujeme asi odhazovat během, během toho, řekněme, vůbec jako dospívání a během toho, co zjišťujeme, co vlastně chceme dělat a jak. A přicházíme teda do společnosti, která je ale nastavená jako 1-0 většinově. Jo. Čili jako je relativně malá šance k tomu, pokud, jako, že možná není dost impulzu k tomu, nebo přicházejí už tak později, jak říkáš ty, jo? Že když to začneme řešit prostě, když to začne řešit na Gimpu, tak ještě jsi jako dostatečně radikální, aby si to poskládal, jo, možná, pokud to se to nepovedlo už dřív třeba v nějaké, díky třeba osvícený paní učitelce a rodičům, jo? A když to začne řešit prostě ve 30 a později, tak máš asi mnohem víc práce s tím si říct, ale vlastně jako to, ne, to, že se všichni honíme jako zatím, jak jsi to říkal, mít ty písmenka, status, auto, brachy. Pokud uvěřím v to, že jsem nikdo, tak už jakoby mám problém, protože se snažím být někým. Já tím pádem nevím, kdo jsem, že? Takže jako jedu do nějaký pomyslný šablony, lezu po nějakým tom žebříku, který mi tam někdo postavil. Les si po něčem, les taky ne, že jo. Nějaký MBA nebo něco, tak já jsem taky jako les, pak jsem vylez a prostě zjistil jsem, tyhle, co to byl, kdo mě to sem postavil, já jsem tam nechtěl líst, že jo, tak prostě čím víc uvěříš v tenhle ten blábol, jako že jsou lidi nad a pod, tak pak jak tam začíná ten problém prostě a pak možná stačí ten osvícený učitel kolikrát, který ti osvítí tu cestu, pomůže ti vidět ten mýtus, ten blábol, tu blbost, že to tak třeba nemusí být. Takže společnost 1.0 se mi moc líbila. To je pěkný dospívání. Jasně, do který vlastně se dostáváš. No. A teďka, když o tom, co se bavíme, jako fungovat svobodomyslně, svobodně i v práci, ne, že jo, je teda o tom, abychom mohli být parťáci, tak musíme mít ty základní dovednosti, ty kompetence, protože jo, třeba, tak to já jsem tam měl, já už to dopadlo přesně, ale určitě jako asertivita v tom smyslu, že komunikujeme rovně, že jo, to je to parťáctví, to sebeřízení, co říkáš ty, že jako sám se sebou
sám sebe dokážu zorganizovat tak, abych jako mohl být spolehlivý pro druhý lidi nebo tím partnerem, že jo, se kterým se dá komunikovat. Spolehlivost je klíčová. Jo, přesně. Což je ta, taky ta odpovědnost v tom, že já teda jako mám integritu a jo, tak asertivní zase. Jo, jsem říkal ostrůvky, jako jo, toho pozitivní deviance a rozhraní do toho systému. A teďka vlastně ty, co děláš ty, je o tom, jak ten systém měnit, jo, nebo jak vysílat impuls, aby ten systém měnil, což je hrozně smysluplný, že od toho jednotlivce je to podle mě teda hrozně pracný a pomalý. Co se možná snažím je pojmenovávat samozřejmé věci, to je to, čím začal. Jako jedno z prvních věcí, ty jsi říkal, no to byla nebo je samozřejmost, nevím už přesně v jakém kontextu, ale může se stát, že jsi prostě ve velký nadnárodní firmě relativně typu McDonald, jakože máš prostě definovaný svůj úsek a jedeš za to nějaký odměny, systém manažerů, malý, velký. A teď tenhle ten člověk potká, nevím, koupí si nějakou naši knížku, přečte si nějaký blog, narazí na netu na nějakou firmu a teď zjistí, že to, co vevnitř cítí, to, co mu přijde úplně samozřejmé, tak je, to si myslím, že jakoby častý jev byl loni i letos, že spousta lidí prostě přijde a řekne, ty vole, to je, ježišmarja, takhle já nechci tady furt koukat na nějaký grafy a lidi tady balamutit nějakýma benefitama, ty vole, já to chci dělat normálně, já chci dělat s kámošema, já chci dělat, co mě opravdu pálí, já nechci nutně, jako, já chci být fričku, já nechci nosit kravatu, já chci být prostě s dětskama ve čtvrtek, v pátek doma, já chci tyhle ty věci. A teď tady tyhle ty typci říkají, že to jde? Ježišmarja, no super, víš co, a teď děláš prostě 8 000 zaměstnanců. Tak říkají, no prdele, co mám dělat, jako. Tak začnou vznikat tyhle ty ostrůvky, jakože prostě ty ve svým manšaftu říkají, že co kdybychom to zkusili, mrkněte na tuhle knížku, přečtěte si to. A řekl bych, že vrána k vráně se dá, takže tam budou podobní lidi, říkají, no, jo, super, no, pojďme to zkusit. A teď tam vznikají tyhle ostrůvky, no. A je tam nějaký to rozhraní mezi tím světem, který jako jede na ty výsledky a kouká na ty grafy a hodnotí se za to a máme daily a tohleto. No a to, co jsme zpátky u té efektivity, že v tu chvíli podle mě to tak přijde, když začne dělat ten ostrůvek a chci v té korporaci jako ale buď to šířit dál, nebo aspoň si to udržet u sebe a jít do těch rozhraní, tak jako já potřebuju, že jo, nějak komunikovat to, že to funguje. Já jsem řekl, potřebuji jakoby, to znamená možná potřebuji ukázat nějaký ten graf nebo nějaký ty čísla, jasně. Protože my si to děláme po svým a vy nás to nechte dělat takhle, protože my fungujeme minimálně stejně dobře nebo líp, co do těch výsledků, který jako máme přinášet. Ale pořád je to takový, nevím, je tohle ta cesta vlastně, kterou no, tohle ale přes, já myslím, že bychom se, jako já nevidím lepšího učitele v tomhle, než je Tony Hsieh ze Zaposu. Když si vemeš ten příklad, jo, tak oni to dělají extra prdle, jakože tak, jak je to baví, bla, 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 ale vždycky, když mluví o sobě, když se snaží vysvětlit, co je za post a co stojí za tím úspěchem a jak to dělá a tak dále, tak je tam ta jejich miliarda dolarů, že stojí nuly na miliardu za 10 let. A on, když založil nějaký ten svůj exchange link, nebo jak se jmenovala ta jeho první firma, tak to pak prostě prodal za čtvrt miliardy dolarů. A že tam jako jede ty čísla, ty výsledky, že fakt jako fungujou. Což je něco, na co ten svět slyší. Pak jako, že když, to jsou jako vrata do té diskuze, že jako aha, ty vole, fakt, jo, no tak povídej. Jo. Teď jsem koukal, ta knížka Štěstí doručeno, já nevím co, business books of all time, jakože prostě úplně... No je to paradox. Jakože mega, od těchto divných věcech. Ale možná je to právě přesto, že oni umějí udělat ty výsledky a umějí to i lidem říct, že ty výsledky mají. Takže je ty spousta lidí je prostě poslouchá. A pořád jakoby, pořád to cítíš tak, že to je teda firma, která ale není o tom vydělávat prachy. Myslím si, že to není to první. To první je prostě jako... Možná někde na prvopočátku, když trošku jakoby sleduješ, jak začínali tak dále, tak jako do biznisu v našem systému a priori jdeš pro to, abys vydělal. Že jo? Prostě baví tě vydělávat, baví tě soutěžit, baví tě si to zkusit. Může tam spousta těch motivací, ale pak... Když prostě, že zase 21. století, ty už prostě zjišťuješ, že to ti prostě nepřinese to štěstí, že jako další prachy, další koupená firma, tak pak jsou prostě lidi, jako je třeba ten Tony Hsieh, že prostě začínají přemýšlet, říkají si, ty vole, jako tak OK, no, tak jako lidi na call centru to jako zvedají, ale je to divný, je to suchý, tak jako o čem my jsme a co my to jako vlastně děláme. A začne si pokládat jako krize středního věku, podle mě u člověka, tak prostě firma taky může dojít do krize středního věku.
začít v noci civit na strop a pokládat si tyhle otázky. Což je možná ten začátek, kdy se můžeš prostě posouvat z toho profesionalismu lehce do amatérismu, z té tupý orientace na výsledek k té cestě, k tomu užívání si, k tomu bavení se, protože si myslím, že máme v sobě to, že se chceme bavit, že jo? A když to neumíme, když my sami to neumíme se bavit, tak potřebujeme někoho jiného, aby nás bavil. No, anebo si to kupujeme, tu zábavu. No. Pak seš v tom krysím závodu, kdy prostě makáš, aby si vydělal prachy, aby si pak koupil zábavu a to je prostě, to nemá jasně, konce. A věci, které nepotřebuješ a tím pádem musí někdo vyrábět. No, to je jako jasný. Asi jsem chtěl k tomu říct. Jo, jako jak jsi říkal, že i ta firma se může jako zastavit, jo, nebo mít tu krizi střední věku, nebo jako přehodnotit vlastně, hledat ty kořeny, ale to se nestane v korporaci, že jo. Jako velká nadnárodní korporace, to, která má nějakou historii a teď jako potřebuje vlastně hledat cesty, nebo možná se mýlim, jo, ale potřebuje vlastně hledat cesty, jak jakoby přetrvat, jo, že mě přijde, tam jsou samozřejmě asi nějaký, jako řekněme, ty strategické cíle a nějaká mise, jo, co jako chceme tady na zemi vykonat, ale jako přijde mi, že je těžký se k tomu jako vztáhnout, jo? Když ta korporace je 20 tisíc, víc 50 tisíc lidí, jo? Tak jak se ta firma, jako to, co se stane jako v hlavě nějakých lidí? Proč se to stává v hlavě nějakých lidí? Proč? My se musíme stát v hlavě mnoho lidí, chci říct. Jako. A počkej, pojďme to vzít přes tu individuální rovinu. Martina Tomáše, proč dochází ke krizi středního věku? Co jsou ty jakoby externí věci, které tě přivedou k tomu, že v noci cívíš na strop a začneš si pokládat tyhle ty otázky. Možná jakoby metaforicky pak se dostanem k firmě. Co to je? No, tak to musím odpovědět čistě teoreticky zatím, ale tak asi předpokládám, že jakoby si všimneš toho pocitu, že vlastně jsi nenaplněný, že jako to, co si cítíš, jako nejsou vlastně ty potřeby, které doopravdy máš. A já si myslím, že to je u mě mám pocit, že to tak bylo, že prostě jako jakoby jedeš, makáš a ty motivy jsou jakýkoliv. Tak já mám třeba pocit, že jsem jakoby měl nějaké naplnění, ale prostě vždycky od přírody, od rodičů, já jsem z rodiny, kde nemůžeš jen tak sedět, prostě musíš něco dělat, takže já prostě vždycky dělal. A čím víc děláš, tak tím méně prostoru máš na nedělání a na dělání jiných věcí třeba i. A teď já si myslím, že stejně tak u té firmy, ať nevím, jaký mě napadají příklady, jako Kodak, Nokia měla velký trable. Jakože i obrovská firma se může dostat do stavu, kdy jako najednou začne jako lapat po dechu. Tam jsou i jakože tělo problémy, že jo? Tak krize středního věku, že ty se prostě jako uženeš. Tak ta firma taky se prostě jako může uhnat, už jako nemá, má prostě problémy, potíže, už jako by musíš, už jako nemůžeš jet ty prachy. A dovedu já si představit, ale nikdy já jsem tenhle svět v těch obrovských firm mě není přitažlivý. Já jsem ho nikdy moc nestudoval, takže co tak jako občas okrajově se ke mně dostane. Tak myslím si, že se ti fakt může stát, jako tomu Kodaku se stalo, že, nebo automobilové firmy, že GM, tyhle ty jako těžký průmysl, že prostě jako ti fakt teče robot, že jako nemůžeš, už jako že musíš něco změnit. A pak tam jakoby je ten otazník. A velmi často dovedu si představit, že návrat k té přirozenosti, kdy to začneš sekat na menší firmy, ty lidi se v tom už snáš vyznají a začínají chtít, že jo, od takového toho tupého utahování šroubů výměnou za nějaký prachy. Že si myslím, že i tam jako by ten proces prostě musí probíhat podobně. Jo, no já jsem tím chtěl zvednout takovou tu otázku, jako no dobře, to zní jako hezky a třeba i přirozeně, jo, říkají někdy lidi, svoboda v práci, jo, to zní to super, nebo když si o tom mluvil na TEDu, jo, víkend, těšení se na víkend, a to je jako paradoxy tohohle typu, a lidi říkají, no, to je jasný, taky jsem si řekl jasně, tak já to tak jako nemám přece, to je jasný, ale pak ta otázka, kterou jako jsem tím zvedal, je no dobře, a tak jako co ty obrovské firmy, které vlastně vytvářejí ten většinu toho trhu práce, že jo? A dávají tu příležitost vlastně lidem dělat spoustu třeba i zajímavých věcí, zajímavých prací, výměnou teda za nějaký asi peníze, ale nejenom třeba, jo? Nenutně, tak jako, že jo, to pak lidi říkají, no ale tam to prostě nejde, jo? To prostě nemůžete z toho dělat jenom bordel, jako. A možná, že to je pravda, že jo? Jako, že je možná nějaká škála, do které to ještě je přirozený, že jo? Ten přirozenější způsob řízení a spolupráce. A že ta škála má nějaký limit. Jo? Teda, jako, třeba... Ale zase, jo, jak říkám, já jsem to, nikdy jsem to moc nestudoval. Možná mi to je protivní, protože jsem v tom tak dlouho byl a prostě
jako z nadhledu dnešní dní, tam mám jako spoustu lítostí ještě nevyřešených, tak možná proto se tomu ani nechci věnovat, ale vidíš, vzpomínám nějakou pobočku GE v Durham, myslím, že to jmenuje někde ve Virginii nebo v Karolíně, část, která vyrábí letecký motory, kde je to čistě postavený na těchto těch principech svobody, jakoby sebeřídící týmy, že máš ani kolik má GE, půl milionu zaměstnanců možná, jako nevím, přeháním, ale prostě obrovský. A ten for u těch obrovských firm je, že to prostě potřebuješ rozdrobit do těch menších, aby se v tom ty lidi vyznali, že je jeden z důležitých principů. A že jo, náš klasický příklad se Semkem, stejný Gore-Tex, jo, WL Gore, jako by taky stejný. Takže podle mě, kdybychom ty příklady hledali, tak najdem. Ale je to fakt jako pak, je to jiný paradigma, kdy se nesnaží být větší a větší a větší a větší, jenom proto, abys byl z někoho někdo, abys byl ten první. Jo. No a jde to jedině přes ty lidi, kteří takhle chtějí, že jo, a dokážou. Jasně. Že to nejde, na rozdíl od toho 1.0, kdy můžeš nastavit systém a procesy a jo, všechno, tůly nějaký na to, který tak uhlídají jako stroj, že jo. Tak tohle nejde, tohle je mnohem náročnější na jako lidskost. Ano, jo. A pak když z toho nějaký ten v úvozovkách zakladatel nebo ten strážce těch hodnot, ten, kdo tam přines tu, hele, pojďme to zkusit takhle, tak když z toho vypadne, a není to úplně jakoby v DNA, ještě, tak se to může prostě celý rozpadnout. No. Když to ten stroj, to tam máš, že jo, vlastně lidi se chodí dovolovat, ty podepisuješ, všechno to je jako zpracovaný směrnicema, dodavatelé, zákazníci, prostě to je stroj, to prostě jede se trvačností. To bys musel fakt dělat blbě, jako aby ti to prostě jako fakt šlo do pytle, jako dlouhodobě, jinak to je jako jednoduchý, zaběhlý, všichni to umíme, vyrostli jsme v tom, vzdělávací systém je postavený na stejných principech. Takže od malička se vzděláváme pro tenhle ten, takže v tom je ta obtížnost, no. Jasně. Ty jo, hele, bys mohli... Jsem tě dostal dolů tím díčkem, vej, promiň. Prosím? Jsem tě dostal nějak dolů tím... Ne, to je právě skvělá, to je, já jeden, děkuju právě, že myslím, že jeden z přínosů, že by stál asi za to se na to podívat, na tenhle ten svět. Že ono v podstatě, jak ta přirozenost, lidskost je fakt té přirozenosti a lidskosti. To znamená, že to fakt musí být malý. Tak pro mě je nejjednodušší se tomu věnovat prostě v malých, středně velkých firmách. Jo, že v těch velkých to taky jako ty ostrůvky někde existují, ale je to tak jako velký, že já se prostě věnuju radši tomuhle tomu. Tak jako vím, že chci, nebo že bych měl, abych ten obrázek měl kompletnější. Hele, ale to bychom si mohli povídat ještě 2 hodiny, no, že možná jako si poděkovat a rozloučit se tím, že zátěž, společnost 1.0, rozhraní, dospívání, otázka proč, otázka co, profíci, amatéři, efektivita, produktivita, jako je to nástroj řízení, jako spousta pro mě geniálních bodů, takže kompetence, které prostě proto potřebuješ. Nebral bych děti starší 7, víš co, jako... Trošku strašně. Dobrý, ty jo. No, jako na přemýšlení je to skvělý, si myslím, na uvědomění si. A pak možná bychom někdy jako v budoucnu mohli vzít, já jsem OK, ty jsi OK, přes transakční analýzu se no, na to podívám. Já jsem to tam měl v té oázem té asertivity a to je jako, že jo, to je prostě klíč k tomu, jak jsme teďka zažili s týmem na konferenci tu diskuzi o tom, jako jak s kým kdo komunikuje, to už jako víš, jako mluvíš se mnou takhle, dělá to se mnou tohle, to je jako velmi čirej level jako asertivity, který není jako běžnej úplně, bohužel, jako zdá se. A pojďme si to nechat na příště, protože to je něco, o čem ty víš mnohem víc než já a mně to přijde jakoby skvělá optika, jak se podívat na tu připravenost na tu svobodu, na tu dospělost. A jak naopak vidět ty dvě role, které tě brání v tom, aby si dospěl, že jo, do té schopnosti se postarat sám o sebe. Tak děkuju. Díky.